jste to viděli. Takhle. 30 sekund. Napnutý nohy úplně u sebe a děláme kliky. Děláme kliky, jako normální kliky, ale vozek. Nebo zvedáme vlastně své tělo. Do komentu můžete napsat, kolik máte kilo. A mám 36. Tak, lidi, teď budeme dělat jeden cvik, ten vám předvedu. Počkejte chvíli. Jo, chápu. Takže jednu nohu si dejte takhle a druhou takhle dozadu. Co to tam mám? Takže udělejte tohle a pak dělejte jenom. Dva a 3 a 4 a 5 a 6 a 7 a 8 a 9 a 10 a 11. Tak, 11 sekund úplně stačilo. Spíš 11 těch. Lidi, je to hotový. Zatím čau. Budete mít takhle strou ruce jako já. Ale musíte to dělat. To vám řeknu aspoň týden. A jestli si chcete nainstalovat aplikaci, jakou mám, tak já vám řeknu, jak se jmenuje. Počkejte chvíli, lidi. Chvíli na trpení. A jmenuje se... Takže... Six. Pack anglicky. Pack. In 30 days, jako in 30 dní, jo? In 30 days. Ale když si tam zadáte do Google Store jenom 30 days, nebo dní, tak se vám to a tam je takovej chlap, který má vedle sebe 30 a má velký břešáky a ukazuje na ně takhle. A tady má 30. Tak jo, zdravím, přeju krásný večer a čau.